následujícím videu se naučíme sčítat a odčítat komplexní čísla. Pokud byste si potřebovali připomenout, co jsou to komplexní čísla, můžete ve videu o komplexních číslech. V prvním příkladu máme za úkol sečíst dvě komplexní čísla z1 3 plus 2i s komplexním číslem z2 2 minus 3i. Zapíšeme si tedy součet čísel z1 plus z2 rovná se 3 plus 2i plus 2 minus 3i. Takhle můžeme tato dvě komplexní čísla vnímat samostatně, ale sčítání komplexních čísel je ve skutečnosti velmi jednoduché, neboť sečteme dohromady reálné části komplexních čísel, neboli 3 plus 2 je 5, a sečteme zvláště imaginární části komplexních čísel. V tomhle případě máme 2, respektive 2i, a minus 3, respektive minus 3i dohromady. 2 minus 3 je minus 1, neboli minus i. Výsledek je 5 minus i. Stejně tak ve druhé úloze máme za úkol sečíst minus 2 plus i a minus i. Opět zapíšeme si součet prvního komplexního čísla plus druhé komplexní číslo. V tomto případě se jedná o ryze imaginární číslo, ale to vůbec nevadí. I kdybychom sčítali komplexní číslo a reálné číslo, tak je to ve skutečnosti pouze speciální případ předchozího. Opět, v prvním čísle máme minus 2, zde si můžeme představit reálnou část 0, takže ve výsledku bude reálná část pořád minus 2 a komplexní části, imaginární části jsou plus i, minus i, dohromady se to odečte na 0 a výsledkem je minus 2. Z toho plyne, že při sčítání či odčítání komplexních čísel nám může klidně vzniknout i pouze reálné číslo. Nyní pokročíme k odčítání komplexních čísel. V prvním příkladě máme za úkol sečíst číslo 4 plus 2i a od něj máme odečíst číslo 2 minus 4i. Zde musíme dát pouze pozor na znaménko, jinak to bude naprosto totéž. Máme dvě možnosti. Asi nejjednodušší je převrátit si znaménka v druhé závorce. První komplexní číslo pouze opíšeme a mínusko nám otočí znaménka, tudíž nebudeme odečítat číslo 2 minus 4, ale převrátíme znaménka na minus 2 a minus minus nám dá plus 4i. Tím jsme převedli odečítání komplexních čísel na sčítání komplexních čísel a to už známe. Výsledkem bude 4 minus 2, 2 plus 6i. Čísel samozřejmě můžeme sčítat a odečítat i více najednou. V tomhle případě máme za úkol vypočítat minus 3 plus i, od toho odečíst 2 minus 3i a od toho ještě odečíst poslední komplexní číslo z3 minus 5 plus 4i. Tenhle komplikovanější příklad si raději rozepíšeme. Samozřejmě by šlo rovnou odečítat minus 2 a přičítat 3i, ale v tom by se dala udělat chyba, proto si raději rozepíšeme. Minus 3 plus i, teď převrátíme znaménko, budeme mít minus 2 plus 3i a zde budeme mít plus 5. Minus 4i. Teď už můžeme jednoduše sečíst všechny reálné části. Minus 3 minus 2 je minus 5 plus 5 je 0. A všechny imaginární části. I plus 3i je 4i, minus 4i je 0. Výsledkem je 0. V dalším videu budeme pokračovat násobením komplexních čísel.